Oh, mu to jdem dát. Dám kolo. Jsem v Kateřinicích, dlouho jsem tady nebyl na smeťáku, tady se mnou Pavel. Brácha nemohl Petr, protože je nějaký vyřízený, protože pomáhal na povodních. Po dlouhý době jsem prostě tady zpátky, jdu si tady zajezdit, měl jsem cestu, tak jsem si říkal, že to spojím. Je trošku podzimní počasí, což nevadí, trošku fouká, ale kluci tady mezi tím, co jsem tady nebyl, udělali plno nových věcí, jako třeba takovou freerideovou lineu tady kolem celého parku, tamhle je nový dřevěný step down a taková terasa bych to nazval skoro, když terasa vlastně tohle. Takže prostě si jdem zajezdit tady, jsou tady nějaký místňáci, nějaký mladěši a tak, takže dneska to vypadá tady na pojezd s místňákama. Dar. Čest. Čau. Dar. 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 Jak to jde? Ty máš takovýhle pidí kolečko. To je cool, to je něco, jak jsme měli na duálce. To jsme si mohli půjčit. Za to. Za šedla. Takže freeride linea. To dáme taky asi. Nebo aspoň já si zkusím. Můžeš. Začneme asi tady malý skok do rezíčka warm-up. Kluci tady mají samozřejmě molitan, takže tady jezdí do molitanu, trénujou, je takový prašivej. Hodně bafilej. Přesně. A takže tomu se asi dneska vyhnu, ale určitě tady budou kluci něco posílat do molitanu taky. A tady to tady máte jakože na zábavu? No, tak jde flip a do molitanu. To je, no. Bude snaha. A to je. To je tvoje? To když bude ještě menší. Je takhle. Mega. Trošku z toho vyrost, ne? Už je to. Trošku. Tak když nemáš vole na kolo, tak začneš hrát fotbal, to je v prdeli. Tak jako je to levnější, no. Hele, ty krása, tohle jsem nestál dlouho. Hele, máme ještě diváky oba. Takže to je pájí, to si fakt půjčuješ vodní kolo teda? Jo, tak většinou tak od toho Pavla nebo od Kikina. To je na prd. Molitán? Ty kráso. Jep. Kurně, tak začalo trošku pršet, na to nebude nic hroznýho a za chvíli to vyschne. Doufám, že to bude ještě jezditelný a nebude to moc klouzat. Ty kráso. Pustý, jakože týpek, flípek, na to, že nemá vůbec vlastně kolot. Uá, to klouže jak debil. Jede. Krása, další flípek. Pustý. Hele, pojď se mnou. Já mám takový nápad. Teď jsem si vzal jsem si tady Pavla. Určitě si pamatujete, jak jsem měl toho dirťáka, který jsem testoval a chtěl jsem ho někomu věnovat. A nějak se mi tak zdá, že tady máme docela dobrýho adepta. Jako, co myslíš? No, já si myslím jako, že hele, furt si od nás půjčuje kola. Má tady malý BMX kolo 18 palcový. Z toho už vyrost, nebo tak za rok poskočil tak o 20 cm. Kvůli tomu už tady nejezdí, chodí tady fakt jenom kluku půjčovat kola, jako. Myslím si, že by ho to sem ještě možná dostalo, aby jezdil, no. Protože jako jediný, co ho trošku drží, že nemá kolo. Hraje fotbal, říkal. Protože nemá na kolo. Jo no, ale tak jo. Tak já si myslím, že tady Aleš je úplně ideální adept, tak asi mu to budeme věnovat. Tak to bude hustý. To mohlo být cool. Já už na tom stejně nejezdím. Mu to jdem dát. Let's go. Ty říkal, že nemocný nějaký. Jo, on má trošku... On je Aleš, tenhle ten klučina, kolik mu je? 14. 14. 13, 14. On je nějaký nemocný a má antibiotika, ale stejně tady prostě s klukama chodí jezdit, i když je nemocný, protože ho to prostě baví. Ale nemá kolo, má takový malý BMX, takže si myslím, že tady to kolo by mohlo udělat radost. Ale kamarýde! Já jsem si říkal, že tady děláš pěkný flípky, že tady ti normálně dám kolo, že si ho zasloužíš a nemáš na čem jezdit a prostě já ho stejně už nevyužiju. Jo, tak děkuju moc. Takže aspoň máš na čem jezdit a můžeš se zlepšovat. Tak co na to říkáš? Jo, bomba. Si doporučuji Vidlici Jo, ano. asi To pořešíme. Ty oznamuješ na tréninku, že končíš, vole? S fotbalem? To ne, to klidně fotbaluji, ale víc jezdím. Jo. Já vím, že jsi nemocnej, tak mě pak někdy pošli klípek, jak nejezdíš. Jo. Už budeš zdravej. Tak to jezdí a vidíme se někdy zase tady. Doufám. Prostě. Že kolo je předaný. Jo, tak ho chutíš. Hele, na Alešovém bývalém kole, na kterém už nemůže nikdo jezdit, tak schválně. No vidíš, ale tak to by mohlo to by to kolo mohl prodat a koupit si na to lepší vidly. Takže kdyby někdo chtěl malý 18 palcový kolo, tak vyměníme za Vidlici na MTB
Vidla ukáž? Ona ta vidla je jako v klidu, jenom prostě Jenom trošku střílí do kopy. ona nemá odskoky, že jako dorazí tlumení. Takže... Tak co? Jdeš nám něco ukázat? Prej, tož backflip, potom 1,5 a potom zkusím 2. Na 18, ty Na 18. Ty krásno, tak to už byl teď 1,5. To už teďka dal 1,5, ne? Kolo máme předaný, já se jdu povozit, tady už nám to schne, přestává pršet a doufám, že bude kolo sloužit. Aleš mě pak pošle určitě chlípek, takže ho tady někdy pak pozdílím a vy uvidíte, takže tím je to vyřešený a jdeme dál. Může tady s váma, ty vole, podívej. Ty vidíš, počkej, já si musím vzít pedály. Oh. Ty kráso! Okay. Jako měl jsem strach, tak jsem šlápnul víc. Tak to vůbec. Přece jen to není úplně jako na slowburku, jak je to měkký, tak se hůř pumpuje. Ačkoliv to mám jako mega tvrdý, to stejně není ideální. Ale od toho tady kluci mají freeridovou lineu, kterou bych rád zkusil dneska, když to bude suchý. Ultra Hyper View. Tak teď jsem chtěl sují a myslel jsem, že to nedolítnu. Tak jo. Okay. Jej, pardon. Yep. Wow! Dobré? Dobrý si? Takže dva backflipy a do Mám Chestyho a jdu si dát tady tu freeridovou lineu. To byl nosebong. Já jsem to přeletěl tady. A tak velká lajna je docela mokrá, ještě je tam trošku bahno. Teď cítí, že to nejede, že to trošku brzdí, ale i tak se budu snažit ještě dál. Zatím jsme neodkryvali všechno, protože nevíme, jestli to bude fungovat nebo ne.
je takový půl na půl, takže asi tak. No. To je prostě výjíždí stopy. Ale No, když tak je to suchý, tak to vychází krásně, tak to asi bohužel. Ano. A pod tím kobercem to taky není. Jako, No právě. Kámo, tak jako pod tím si šel. No ty byle. Dobrý? Já byl volný. Hele, tímhle bych asi ukončil dnešní pojezd, protože už je docela šero a navíc máme ještě nějaký jiný plány. Samníč. V neposlední řadě bych zmínil to, že jsem dělal tu soutěž o ty 2 balíčky od GoPra a už mám teda vylosovaný 2 lidi a jeden z nich je tenhle ten člověk a druhý je tenhle. To znamená, že vy 2 se mě ozvěte, napište mi a se můžeme domluvit na poslání balíčku. Takže gratuluju a užijte si balíčky. Takže kolo je předaný, pojezdil jsem v Kateřinicích, dali jsme si saunu, pogrilovali jsme a tak dále, byl to fajn den. Jenom bych chtěl zmínit to, že jsem původně myslel, že na YouTube vyberu nějakého týpka, co to kolo dostane. Sice komentů tam bylo plno, za to díky, ale udělal jsem to jinak, protože si myslím, že ten týpek si zasloužil jako hodně víc, protože prostě už vyrostl z toho malých BMXka, tak si myslím, že prostě je ideálka to, že může začít znova s klukama jezdit. Navíc já si ho pamatuju, toho Aleše vlastně, když byl ještě menší, třeba 2 roky zpátky, tam jezdil s klukama, docela mu to šlo, dělal prostě kondory, nějaký no-footkání a tak a teďka už dělá backflipy do molitanu a tak, ale prostě jezdí málo, protože neměl kolo. No. Takže teďka snad to zlepší a jak jsem říkal, určitě pošle klípek a pak ho tady někde na nějakém videjku uvidíte ho, takže tak, že jo? Čau lidi, děkujeme, že jste sledovali tohle video a příště se vidíme. Zdar!